Ahoj, my friends, a vidíte u 21. části naší krásné série z hry Spelunky. Minule vůbec nevím, co se stalo, ale pravděpodobně to nevyšlo úplně podle mých představ, protože vím, že to video nemělo určitě 45 minut nebo něco podobného, což by se asi rovnalo úspěšné cestě do pekla. Ale dneska se na to budu teda snažit nenavázat a naopak navázat na mé předešlé úspěchy, tedy opět se pokusím dostat do pekla a porazit mocného a všemocného krále Yamu, což nám bylo zatím celkem zapovězeno, pouze dvakrát se mi jakýmsi záhadným způsobem podařilo dostat se až do toho krásného, v uvozovkách krásného místa a dohrát hru tou těžší cestou. Takže dneska se o to pokusíme, jako vždy, jako tradičně. Už ani nevím, jak moc dlouho se o to pokoušíme, kolik částí už na tento epický úkol padlo. Předpokládám, že jich opravdu už pár bude. Ale to nám nezabrání v tom se o to pokoušet dále a dále. Tady doufám, že budu potřebovat jenom jednu bombu a nebudu potřebovat lano, ale dobrý, nepotřebuju tady lano, výborně jsem to vyřešil jako pravý profesionál. A dostaneme pastu, což není úplně až tak špatné. Na druhou stranu určitě si dokážu představit mnohem lepší věci, které by v té bedně mohly být. Nejlépe tedy více bomb, které teď momentálně budu za chvilku asi potřebovat. Jelikož nikdy nevíte, kdy se vám nějaká pěkná bomba, respektive tři, můžou hodit. Hodí se prakticky vždycky v jakékoliv situaci, pokud nemáte samozřejmě krumpáč, jelikož poté poněkud ztrácí svůj význam, ale jenom na chvíli, protože krumpáč se určitě někdy rozbije a pak je zase potřebujete. Prostě bomby jsou jedna z věcí, která se nikdy v této hře nestratí. Každopádně máme zatím docela dost peněz, na to, že jsme teprve v prvním patře. Tady někde byl Spanky poblíž, já ho viděl, nevím teda přesně kde, ale určitě někde tady se ochomítá. Zatím se mi zasahujeme už pomalu asi 20 tisíc, což je extrémně dost na první patro. Dokonce už budeme přes 20 tisíc a tady máme Spankyho plus ještě další spoustu peněz, no spoustu možná ne, ale pár tisícovek tady určitě se opět přihodí. Takže bych řekl, že tohle patro můžeme proházet za velmi úspěšné, jedno z nejúspěšnějších v poslední době. Možná, že za nejúspěšnější patro všech dob, nevím teda, jak probíhala moje některá patra, ale myslím, že 23 tisíc jsem buď neměl nikdy, a nebo jsem měl jenom jednou. A zatím teda jsme na dobré cestě. Chtělo by to, no toto by to se teda nechtělo, ale můžeme tady dostat ještě víc peněz než předtím. To by ale muselo znamenat jetpack, je tady jetpack, který se mi samozřejmě zamlouvá extrémně neskutečně moc. Kolikže to přesně stojí? Jenom 20? Tak to beru absolutně. Kompas myslím nebude až tak podstatný, ovšem jetpack je naprosto briljantní událost. Tohle to rozhodně absolutně briljantní událost není, ale na to můžeme rychle zapomenout. Na to, že máme jetpack, na to se jen tak zapomenout nedá. Dobrý, už jsem si tady vzpomněl nějaké bodláky. Pitomá louč opět se mě snaží naprosto zrujnovat. Tohle mi krásně připomíná tu scénu z mého intra. Doufám, že se nebude opakovat ta scéna z mého intra, jako se stala v některé z úvodních částí, nevím přesně ve které. A jenom co jsme se v té době pokoušeli dělat, pravděpodobně se porazil Olmeka, ale možná, že už jsem ho porazil. No a každopádně to mě jako nemusí zajímat. Mě musí zajímat pouze to, jak dostat co nejvíce peněz a neumřít. To by mě mělo zajímat celkem nejvíc. Umři, umři, seber to. Úplně tohle to seber taky. Protože budeme přece jenom mít dosadost peněz, i když jsme tady utratili extrémně množství našich peněz, tak budeme mít stále ještě, no ne úplně extrémně množství, budeme mít tak průměrné množství peněz na druhé patro. Což je absolutně perfektní, protože máme jetpack a to je to, co se počítá a to je to, co by nás mělo teoreticky dopravit hodně daleko. A tak nějak se mi chce zkontrolovat tamhle tu část, na druhou stranu mám pouze tři bomby a pokud by se už tě měli šanci dostat další, tak se nám bude celkem obtížně propracovávat na černý trh, kam samozřejmě se dostat chci, protože černý trh je docela podstatnou záležitostí, pokud chcete porazit krále Yamu. Já teď ale nevím, kde je u Jedi, doufám teda, že bude někde jinde a že jsme ho nepropasili tam tom patře, na kterém se prostě nedalo prakticky najít. Nevybouchne ta bedna, dobře, jak myslí ta bedna? Mě to vadit nějak významně nebude, tady ten pavouch mě tady celkem vadí. Nejprve ale tohleto uděláme, teď uděláme tohleto, dobrý, u Jedi je tady, takže krize zažehnána. Nic už tam není nemůže stát. Může ještě může být klíčen na absolutně nedostupné lokaci. Ovšem, vážně? Ovšem, nedostupná lokace s jetpackem není až tak pravděpodobná. Neříkám, že je nemožná, říkám, že jenom, že je nepravděpodobná. A tady máme dokonce i oltář, což je také extrémní bomba. A nyní uvidíme další extrémní bombu, protože tady ten had, nebo čo, já si nechci tady zničit moje krásné kusy zlata, jinak bych ho klidně rozmáčknul, ale zlat je pro mě přednější, než nějaké
strastiplné rozmačkávání hada. Takže tohle si samozřejmě vezmu sebou, protože to je celkem vitální událost tady to. A kde pak máme klíče? Někde nahoře? Nevypadá to tak, nejspíše. Jsem to budu pevně doufat, že tam nebyl. Ten pavouk ten ať spadne do pryč, ano. Klamiglos by se mi taky hodili, ale já zase nechci až tak utrácet tolik, protože by se mi to mohlo šeredně vymstít a já bych řekl, že náš jetpack nám bude zatím stačit. Zatím hru teda velice špatně, ale bych řekl pravdu. A to jste si určitě všimli také. Tady je klíč, to je celkem důležitá věc, kterou musím poznamenat. Výborně. Klídek, Spanky tady bohužel nikde nebyl. Asi bych ho teda v této situaci neobětoval, ale donesl do exitu, protože já nutně potřebuju mít více než jeden kus zdraví. Jelikož takhle se obávám o svůj život poměrně docela dost. A ten pavouk je uzavřený v nekonečném cyklu, což se mi teda dost líbí a můžu klidně rozmáčknout, protože se mi chce. A asi se vydám ho ještě pokusit se najít. Já myslím, že by měl být na každém patře. Všem tady vypadá to, že se tam schoval někde do nějakých hlubin pekel, nebo je někde tamhle. Ne, tam není u toho. To mě teda vážně zajímalo, kde je. Protože tady prostě nikde nebyl a ani ho neslyším. Takže asi půjdeme dál, když se mi teda nechce jít dál. S prakticky nicotným zdravím. Jelikož zdraví je docela podstatné v téhle hře, ani nevíte, jak moc je podstatné v téhle hře. Dobře, duch je tady, tudíž o důvod více odsud vytratit. A zatím se nám teda daří a nedaří. Na druhou stranu se nám daří, co se týče našich zdrojů, máme docela dost věcí. Na druhou stranu se nám šeredně nedaří s ohledem na naše zdraví, které je možná ještě přednější než nějaké pitomé zdroje. Výborně, tam ten pavouk musí být zničen, takže byl. Více, ale nevím, jestli mi bude k něčemu. Ani jedna z tady těch koster vypadá to není živá, což je velice dobrá zpráva. 36 tisíc, musíme se také zaměřovat samozřejmě na 50 tisícovou hranici, kterou bych měl dosáhnout teoreticky, ale záleží na tom, kolik nám hra dá možností, jak zvýšit tuto hranici. Zatím nám dává těch možností celkem hafo a to se mi velmi, velmi líbí. Výborně, více se mi taky velmi, velmi líbí. Spanky ho stále neslyším, on je prostě někde schovaný na každém levelu, asi protože tady je oltář, tak se nechce nějak významně ukazovat. Aby jsme ho náhodou nechtěli obětovat. Teď se opravdu o to bát nemusí, protože teď bych ho opravdu neobětoval. A výborně, výborně. Ještě není samozřejmě vyhráno, ještě ho musíme dopravit do toho exitu. Ano, tak tebe musíme zabít i hned, nebo se stane něco děsivého a já nechci, aby se stalo něco děsivého. Výborně, ta meta už byla aktivována, teda jsme by měla být aktivována. Teď se aktivuje tamta, neaktivuje, výborně, to jsem přesně nechtěl. Nevadí, netopír bude mrtvý, Spanky bude náš, odneseme ho sem, máme 42 tisíc, skoro 50. A asi už nám nic, ještě teda sebereme tady tu malinkatou hroudu zlata a máme teda už skoro 50 tisíc, mělo by to stačit. Pevně doufám, že černý trh není na prvním patře. Hra by mi udělala velkou radost, kdyby na prvním patře džungle nebyl. Ale jak jsme si už všichni dávno zvykli, on tam většinou je. Osaž ve chvíli, kdy ho tam nepotřebuji, aby tam byl. Tak tohoto je mi úplně k ničemu. To opravdu nepotřebuji ani trošičku, ani malinko to nepotřebuju. Posunu tu piraňu, té se budu snažit vyhnout, i když teoreticky bych ji mohl zkusit zabít, ale proč, jo, když nemám jediný důvod k tomu. Když tam byla asi 500 nebo nějakých 600... ne korun, ale dolarů, ale to mě opravdu tak nějak nezajímá a rozhodně nebudu riskovat to, abych byl zasažený piraňou. Výborně, tahleta oranžová čába se nám proměnila na modru, protože spadla do vody, takže se na ní musíme dát ještě pozor. A ve chvíli, kdy tady tu větu doříkávám, už se na ní opravdu pozor dávat nemusíme. Tady je normální exit. Otázka zní. Je tady i ten super special exit. To se mi vážně nelíbí. Ten čutr to neaktivuje, jak jsem si původně myslel, ale to nevadí. Jakože jsem velký profesionál, takže to obejdeme tady. Tudy bacha na tu opici. Výborně, zabít opici. Dobře, dobrá práce. Je tady opět Spanky, já myslím, že jedna bomba ho určitě vysvobodí, pokud se mi bych nedal takhle blbě. Ano, hned jsem si to všiml, že jsem měl úplně na nic. Ale to nevadí, já použiju dvě, protože mám ještě čtyři a to by mělo opravdu stačit naprosto jednoduše na černý trh. A jak říkám, já pořád ještě potřebuji dost zdraví, opice může rovnou zmizet z povrchu zemského. Tato se mi taky ale poměrně nelíbí, já se opravdu obávám toho, že spadnu přímo buď před tu masožravku, nebo spadnu do té tyky pasti.
ať už jedno nebo druhé, ani jedno se mi poměrně dost nelíbí jako východisko z této situace. Takže si vezmu ten šutr a s pomocí toho šutru zlikviduji tuto masožravou rostlinu. Dobře, už jsem si, že se mi to nepovede. A mi se to taky nepovedlo, protože ona tady furt ještě je, že jo? Spadne dolů? Sorry, spadne dolů, výborně. Takže teď už se mi opravdu nějak nehnusí. Už tady můžu kolem ní jednoduše projít, vzít Spunkyho, proskáčeme spolu celým levelem. A výborně, tam je vlastně ještě jedna. Ale pokud bych byl inteligentní, přistál tady, sebral tam ten šutr, který je přesně tamhle, ano, ten bych přesně chtěl vzít. Nejprve teda tady tu vázu, hodíme sem. Sledujeme ten šutr a rychle než přijde duch, hodíme to po ní, výborně, a vzhůru do dalších částí této hry. Máme už teda 50 tisíc, máme Spunkyho, máme 3 životy a černý trh v nedohlednu. Ale kdo ví, třeba bude hned někde tady, na sežaku levu by to chtělo. Spunky na prodej, takže ten mě opravdu teďko vůbec nezajímá. Ta opět se mě docela zajímá. Dobrý, výborně. Teďkon tady tudy, proskunáváme samozřejmě absolutně celý level, kdyby se náhodou objevilo jakési blikání, tebe si vezmu, protože jsi velice snadná. Jako prakticky skoro vždy, protože tady taky nic. Tady mě nějakým záhadným způsobem zasáhne ta zlatá hlava, což jsem teda vážně nečekal, že mě ten idol mohl nějakým způsobem zasáhnout, ale zasáhl. Tohle je zóna absolutní smrti a destruce, že tam určitě nepůjdu. Tak, tebe zničíme velice primitivně, zatím žádné blikání stále. Ani blikání, ani pípání, prostě nic. Jedi stále mlčí, jako zařezané. Už bych ale chtěl, aby jako nemlčelo, tohleto samozřejmě ještě odneseme do exitu, protože proč sakra ne, že jo, když už jsme tady. Tohleto zničíme a ještě trošku se zkusíme proskákat ten level, protože nevím, jestli jsem proskoumal nějak tady tu pasáž. Tady jsem určitě neproskoumal. Ale Jedi ani jednou se neozvalo, takže já budu pevně předpokládat, že bude na třetím levelu. Asi teda, jako proč kdy jinde by asi bylo, že jo? Myslím, že nemůže být na tom posledním, ale kdo ví, třeba může. No nic, já bych si chtěl ještě něco, tam je, protože tam je boomerang, že jo? Takže se jsou ten boomerang, jelikož je to velice primitivní a je jednoduché v této situaci. Posledně skočit, odnesu někam dopryč, třeba sem. Rychle půjde, tady tudy, dobrý, v pohodě, stihnul jsem to, takže všechno nakonec dopadlo přesně podle mých představ. A my můžeme jít dále, protože už myslím, že tady nic nevykoumáme. Jdeme do třetího patra, džungle. Pevně se obávám, no tohle toho jsem se teda neobával, ale je to jenom proto, že mě ani nenapadlo, že by na nás hra mohla být tak ošklivá a nabídnout nám Dead or Restless podle toho, co tady vidím. A k tomu tmavý level. A černý trh k tomu samozřejmě, takže díky bohu. Na druhou stranu je tady možnost, tohle byl extrémní super profesionální hod. Na druhou stranu tamhle je brokovnice, já jsem ji tam viděl. A na druhou stranu tak ještě černý trh je někde poblíž té brokovnice. No on je přímo tady, že jo, ale to je jedno. Ne? A on je přímo tady totiž. Pitomý černý trh, tak. Tím pádem černý trh vyřešený. Ještě se samozřejmě budeme snažit dostat, tohle to tady položím, protože bezpochodně se mi opravdu nikam líst nechce. Takže tamhle ty, on nezhynul, teďkon zhynul, mám opět jenom jeden kus zdraví, což není úplně dobré. Spunk je samozřejmě vážně, jestli nechci používat tvojí poslední bombu, ale na černém trhu bych měl dostat nějaké další, snad. Jestli na černém trhu nebude ani jedna bomba, tak se naštvu. A rozhodně nechtějte vědět, jak moc se naštvu. Vlastně já jsem pěkný, nechytrý, protože teďko nemůžu dostat tu brokovnici samozřejmě. Nevadí, hlavně, že máme odemčený černý trh. Máme boomerang, teda teď ne, ale budeme mít boomerang, až se k němu vrátím. Máme boomerang, máme pochodeň a máme kolik zlata? 80 tisíc, výborně. Takže bychom se měli ještě zaměřit na kupování něčeho jiného než Anku. Samozřejmě Ank je absolutní priorita, ale budeme mít možnost dostat ještě něco více. Nejspíš, pravděpodobně. Protože černý trh není nebezpečný tentokrát, že by se tady... OK, tohle bylo ale hodně nebezpečný. On byl nebezpečný a samozřejmě... Opět, hned tak přijdu k nějakému prodavači. Něco se stane, nevím co se stalo, ale prostě se něco stalo. Nevybouchla ta žába, protože jak by se tam objevilo terorist, ale něco se stalo. Dobře, takže speedrun, opět nastává čas na speedrun, náš run byl zhácen hrou. Ne teda mnou, ale hrou.
Nevím, jestli tohle je nějaký dobrý start speedrunu, pravděpodobně ne, ale to je jedno, tady ten pavouk musí okamžitě zhynout, výborně. Jestli se budu tady to... Dobře, zkusíme to znova. Úplně se zapomněl, že nemáme pastu, jako jsem byl už zvyklý na pastu z minulého runu. Takže druhý pokus o speedrun, samozřejmě ultimátní cíl, tedy ultimátní čas je 8 minut pro mě, jelikož to je čas, který dostanete ten achievement. Máme teď docela dost času, ten první trval 13 minut, což je velmi, velmi krátká doba. Takže máme prakticky spoustu času na nějaký hezký, pořádný super speedrun, který se mi asi nepodaří. Ale mohl by, kdybych byl nějaký extrémně dobrý hráč, což nejsem, takže se to určitě nepovede. Ale to nevadí, 21 sekund na první patro. Mohl by to být lepší, mohl by to být i ale mnohem horší samozřejmě. Výborně, takže tam ten had mě absolutně nezajímá. Tady to zničíme, půjdeme tady tudy dolů, tamhle je oltař, mě vůbec nezajímá, protože by to zabralo spoustu času. Umři, výborně a pryč. Tohle bylo možná rychlejší, možná pomalejší patro, rychlejší, takže 17 sekund druhé patro. Výborně, to se mi vážně líbí, ale měl bych být schopen, ano, to projít tady velice rychle, takže by jsme se neměli dostat do žádných větších potíží s tím tačkou pavoukem, nejspíše. Výborně, znič to, projdi tady tudy, projdi tady tudy, projdi tady tudy, znič toto a pryč odsuď. Takže chtěl by to kompas, kompas je ultimátní nástroj pro speedrun. Kromě teleportu, ale s ním bych se opravdu nevěřil a pravděpodobně bych se tím zabil, takže teleport určitě není nejideálnější pro mě. Tak, tohle to bude extrémně akční patro samozřejmě, protože je tady plno pavouků. Zatím se mi ale daří procházet bez jakýchkoliv větších obtíží, protože hra mi nestavila žádné obtíže do cesty, takže bylo poměrně jednoduché. A my tady jdeme do džungle s časem 1.20, to je celkem dobrý čas na mě. Dead a Restless, stačí šanci dostat buď kápy, anebo brokovnici, anebo obojí. Záleží na tom, jestli se přímo do naší cesty postaví Ashgrave, popřípadě nějaký upír, zatím vypadá to, že ne, ale tam je spank a tam je bedna. K které jsem se dostal, protože jsem velký profesionál. Umři! Nevadí, spanky ho vememe a tam je ta brokovnice, já tu brokovnici chci. A myslím, že na ní nekašluji, prostě potřebuju poměrně. Jelikož myslím, že nám dost pomůže v našem postupu, takže opět u těch pár sekund. Ty prosím tě zhyň, tak. To jsem zrovna nechtěl, doufám, že to odpálí tu brokovnici. Vážně? Tyko, co mi opravdu velice daří. Opravdu bez pasty se tady to dělá velice obtížně, nevadí. Máme nula bomb, bomby nepotřebujeme. Protože stejně od Maca budeme muset porážet speedrunovskou techniku, takže ono je to úplně k ničemu. Pomalé patro, že? 47 sekund je velice pomalé patro, ale máme brokovnici, která teoreticky může zaručit spoustu krásných a nádherných věcí. A nebo taky žádné, pokud se nám podaří umří během posledních pár vteřin. Tak kde pak sakra? Tady tudy. Tady je černý trh, mimochodem, pokud by vás to zajímalo. Ten byl poměrně jednoduše získatelný, ale já na něj samozřejmě nepůjdu. Nejenom protože mám nula bomb, ale protože možná by nás zpomalil, možná by nás zrychlil. Rushing Water je absolutně ultimátní nespeedrunovský level, který by nás asi měl dost zpomalit a tohoto mě taky asi zpomalí, ano. A tohoto asi nebude úplně ideální, ale máme journal entry, výborně, to jsem vůbec nečekal, ale asi máme journal entry. Další speedrun, nevadí, takže máme, dostali jsme nový zápis do deníku, tedy o té velké šílené piraně, což je velice dobrá zpráva, jelikož tím se také přibližujeme čím dál tím blíže k doplnění absolutně celého deníku. To nám ještě asi chvilku zabere, hlavně protože musíme opět do pekla, to bude to nejpodstatnější. Proč nám to zabere tak dlouho? Jakož zatím jsme se tam už dlouho nedostali. A budu pevně doufat, že se tam dostaneme nějak příště. Ještě stále můžeme teda dokončit ten speedrun. Tohle bude pravděpodobně poslední speedrun. Nadáváme 500 korun na kompas, to mě velice štve, ale bohužel tak to je. Když teď, kdybych tohleto sebral a velice rychle se obrátil na druhou stranu a koupil si ten kompas takhle výborně. Máme teď kompas, který nám bude sloužit velice, velice dobře. Pravděpodobně, většinou slouží velice, velice dobře. Tak, pryč odsuď. Teď budeme teda vědět, kde je exit, což se vyplatí především na ledových jeskyních. Ne tady, že byste se tam někdy dostali, ale vyplatí se to na ledových jeskyních. Tady tudy určitě nepůjdu, ale půjdu tady tudy, protože ano, protože tady tudy je to mnohem bezpečnější. Nebudeme se muset stavit tváří v tvář té šípové pasti. Tady by to mělo teoreticky být v pohodě. Ano, takže bylo. OK, výborně, čiže mám tady sebou ten šutr, který může hodit tam. A sebrat ho a jít pryč. Celkem zdařilé patro.
jsem velice pyšný na toto patro. I když nebylo úplně nejrychlejší, ale udělal jsem tam pár naprosto super herních prvků, jako třeba jste viděli to skočení přímo mezi té šípové pasti, to bylo velice profesionální, tohle bylo absolutně neprofesionální, ale to nevadí, to si můžu prostě aspoň jednou dovolit, jestli jsem alespoň na ty bodláky, kdyby bylo ještě horší. Zmiz odsuď, dobře, sesunuli se na nás 4 nepřátelé najednou, přesto jsem se dokázal odtamtud dostat a jsme opět v džungli. To je taky velice dobrá zpráva, tahle ta šába se může jít rovnou vyspat, tak samozřejmě, že tahle ta kostra byla naživu, protože by to nebyla zábava ode hry, jak jinak. Na tomto bednu se mi nechce nějak se vyštvat, ale asi se na ní vyštvu, protože je nebezpečná a já nechci momentálně riskovat nějaké nebezpečné úžasné prvky. Tebe se samozřejmě ukradnu a místo toho šutru tě odnesu do exitu. Výborně, tohle se mi taky velice líbí, tohle byl krásný double kill, který jsem nyní provedl. A proskáčeme tady tudy a nechci, aby z Pankyho sežrala ta masožravka, takže to asi uděláme tímto stylem, ano. Velice, velice krásně, do dalšího patra vzhůru. Pomalé patro tady to, ale džungle je většinou plná pomalých pater. Džungle je ultimátní patro, kde se nedá speedrun prakticky vůbec, pokud máte štěstí tak dále, většinou ne. Tak... více bomb, to se nám určitě bude někdy možná hodit. Moment, tady tudy nemám, já mít popravdu tady tudy, protože tady je někde exit přímo pod náma. Konkrétně ještě pod náma. To je výborná zpráva, takže takhle, takhle tady tudy. To samozřejmě nejdeme na nějaký světový rekord nebo nic podobného. To ode mě vážně čekat nemůžete. Tebe do exitu a ještě si seberu ten boomerang, jelikož by si vyčal tam dost času. Kdo ví, třeba se tady to stane osudným a nakonec dokončím hru v 8 minutách a 3 vteřinách. Což by bylo opravdu na naštvání. Ale já budu doufat, že se mi to nepodaří takto velice špatně udělat. A že se mi podaří překonat hru pod 8 minut. Ne, tohle bylo těsné, ale přece jenom to vyšlo. Pojďte se na tady tu zónu absolutní destrukce a zkázy. Výborně. Naštěstí se mi podařilo ji zatím projít. Výborně, to se mi taky podařilo naprosto skvěle. Ne, výborně. Topíra jsem si se nezabil já. Ale tyky past, ale koho to zajímá, že? To mě zajímá celkem dost. Dobrý, naštěstí, dobrý, výborně, tento nám opravdu pomůže v našem speedrunu. My se z ní asi nedostaneme, že? Z té opice. Dobrý, výborně, konečně. Tady jsou další dvě. Dobrý, teďkon už konečně, teď můžeme umřít, ale můžeme konečně jít dál. Po 20 tisících letech plných opic můžeme konečně jít dál. Výborně, tohleto přeskáčeme. Au, nevadí, uteč. Spanky, tebe musím vzít, mačeta tam je úplně k ničemu. On jsem se zasal vlastním bumerangem, myslím, ale to je jedno. Tohle bylo hodně pomalé patro, plné naprosto tragických událostí. Na druhou stranu ještě máme čas to snad překonat celou hru. 4 minuty, jsme v polovině a nejsme v polovině hry. To není úplně krásné a povzbuzující. Na druhou stranu, co s tím mám asi tak dělat. Výborně, děkuji ti, hro, za přednesení toho nejpitomnějšího patra v historii této hry. Ano, opět mě hra poměrně zradila, protože tady tudy se v životě nedostanu nikam jinam, takže musím probudat tady tudy. Tak, teďkon skočit tady na tu včelu, teďkon rychle odejít tady tudy, než se, výborně, tady tudy, ne tady tudy. Než se na nás sesunou, ty ostatní už se na nás sesouvají, takže rychle uteč odsuď, bachat na tohleto, tohleto přeskoč a zmiz. No, ještě furt žijeme, nevím jak, ale ještě furt žijeme a jsme na dodových jeskyních, které by měly probíhat celkem rychle. Probíhaly by ještě rychle, že bych měl kápy, kterou nemám, ale to si opravdu nemůžu asi od speedrunu žádat, pokud nebudu porážet prodavače, že? No, epický super jump, výborně, to byl krásný super jump, který se mi velmi zdařil. Jak vidíte, ledové jeskyně jsou poměrně dost rychlejší, 12 sekund. První jejich patro, tamhle je krásná bedna, kterou si určitě mám, protože nám může zachránit život. Více bomb, možná nám zachrání život. Tady tudy, epický super jump číslo 25, ano. A exit je přímo tam, takže můžeme rovnou projít tady tudy a zasáhne nás shooter. Samozřejmě, protože by to nebyla zábava, že? Mám jenom jedno zdraví, takže asi předpokládám, že umřeme na dalším patře a pokud ne, tak na tom dalším. Jinak to asi nevidím, že by to mohlo probíhat.
Tady ten exit není. Výborně, spousta věcí se kolem nás děje. Naštěstí žádná z nich nás nezabila. Tady tudy skočit sem, bacha na to UFO a do exitu. Byl tam sice spanky, ale já se jako nemůžu dovolit zpomalovat, jelikož nemáme úplně ten nejlepší čas, který by nám měl zajistit nějaké epické vítězství. Ty prosím tě zhyň, nebo aspoň buď omráčený. Jestli jste přímo tamhle, tady ten mamut se nám zasekl, což je velmi dobrá zpráva, takže můžeme rovnou jít dál. A jsme teda v chrámu, 5:38, celkem dost dobrý čas. Na druhou stranu tady to teprve začíná. Tady teprve začíná ta prvá zábava. Tady papi umije, ano, samozřejmě, protože tohle je typická zóna pro umije a proto jsem do ní přímo skočil, aby mě zabila. No nevadí, dámy a pánové, toto byla 21. část naší krásné série z Plánky. Pokud se si užili, nezapomeňte dát palec nahoru a já bych se s vámi prosím rozlučil, hej panec, a uvidíme se si do nějakého mého dalšího gameplay videa.